Tak, čau lidi, zdraví vás Radek a jsem z kanálu, jak vy vidíte, pod tímhletím videem, Android.cz kanál. A dneska tady mám recenzi, každý recenzi jsou klasicky 3 hry, které se zrecenzujou a prostě jdeme na první hru. První hrou je velice známá hra Cookie Clicker, kde vlastně jde jenom o to, že takhle klikáte na sušinku a sbíráte za to různé skóre. Já mám momentálně přes 60 000 a za ty body, no vlastně jsou to body, a za body se dají tady v té šipce dole, jak byla, koupit různé boostery a já si momentálně šetřím na ten tree, abych mě, ale to musím ještě hodně šetřit, protože 200 000 je docela dost. Dobrý je, že ono to skoro jede i tak, ale tím klikáním si vlastně zvětšujete levely. Když necháte to skóre jet jenom tak a vypnete to třeba tu hru, tak se vám to šetří i za kamerou, což je velice dobré, protože takhle rychleji šetříte. Takže teď si ještě trošičku toho naklikáme a půjdeme na další hru. Já si možná i koupím ještě i tenhle ten booster, abych to měl ještě rychlejší. A teď to mám opravdu velmi rychlé. Ano. Tak a my jdeme na další hru. Další hrou je Contract Killer 2, což je velmi známá hra od společnosti Glue Games, teda Glue Mobile, já jsem si to teďko jen osvětl, to se omlouvám. A Glue Mobile je hodně známý tím, že ve hře je spoustu mikrotransakcí. Z hru seženete zdarma, ale ty mikrotransakce, které během hraní musíte používat, to je hrozné. Naše hlavní postava je Griffin, který ho vidíte tady. To český jméno jsem si zapomněl. Ale jsou tu dva, ale vím, že se jmenuje Griffin, jako v tom seriálu. A jsou tu dva typy hraní. Já tady mám prostě tady a jsou tu dva styly, což je snajperování, kde jste někde zalezli a snajpíte, anebo stealth, kde můžete buď prostě rovnou se odhalit a začít po všechny střílet, anebo dělat takzvaný stealth, což znamená, že potichu všechny vyvraždíte, no vyvraždíte jich potichu co nejvíc, protože myslím, že to všechny úplně nejdou potichu. A my jdeme dát play, abych vám ukázal hru a dáme si jenom jednu misi. Dáme start kontrakt. A je to lepší než minulý killer, já mám třeba Contract Killer Zombies a celkem mě to baví, jenomže tady ten je mnohem lepší, je ještě jiný, ale mně se nejvíc líbí tenhle ten, protože ta hlavní postava je super, příběh to má docela pěkný a tak. A zabijte tu různé národnosti, jako například Číňani tam byli, nebo Rusové, jsem hrál naposled, že jsem zabíjel pár Rusů. Mluvili i rusky, v těch prostě, v jaká to je mapa, a jaký tam zabijíte lidi, tak tam momentálně jsou právě, že tam je, tak je to nadabovaný. A tady to je to takzvaná stealth akcička. To znamená, že my takhle se proplížíme a musíme si trefit tou kuličkou do toho žlutého. A když se trefíme, tak takhle ho zabijeme. A je vidět, že krví se tady opravdu nešetří a mně se to moc líbí tady ta hra. Jelikož je to prostě střílečka a já mám rád střílečky. Tak sem se zalezu a vidím, že tamhle je týpek. Tak takhle ještě to prolezu. A dám mu... jo, zase se nám to povedlo. To už bylo trošku těžší, ale bez tak, my jsme prostě borci. Tak, teď půjdu sem. A zajímavý je, že ty stealth akcičky, oni třeba kolem vás projdou a vůbec si vás nevšimnou. Ne, to se mi nepovedlo. Teď se nám to nepovedlo a jsme odhalení a musíme je zabíjet. A můžeme si vybrat i snajperku. Já osobně tady v těch stealth akcičkách i v těch normálních snajperech mám radši tu snajperku, takže já se teď schovám a přeměním si na snajperku a teď teprve jedu zabíjet. No a ty tady seš, vypadáš jak Niko Bellic a ustřelím ti palicu. No tak palicu zrovna ne, ale ustřelil jsem ti, no teď jsem ti ustřelil palicu. Tak.
A jde vlastně o tohle. Blbé je, že tady... ty si mi utek z rány. No, ty už si mi neutek, kamaráde. A blbé je, že tady v tom se nedá chodit, což je pro Blue Mobile hry taky typické. A mohli by to vylepšit trošku, asi zalezu co nejblíž, abych je měl na lotích, ale když jsem blízko, tak můžu použít tady to, což se hodí, když protože to má větší svek, jak já říkám. Je to prostě lepší. Tam si zalezu a já bych chtěl jít sem, abych měl na něj lepší výhled na tamtoho, co se kryje věčně. No ale ten se dobře, kryje. Fakt jo. To netrefím ani tak. Takže musím mít tamhle. Tady ho už můžu dát. No já každopádně už sundám tamty, protože mě otravujou. Pojď sem. Dole. To už jsem netrefil. Ale tebe bych mohl. No tak nemohl. Jo, byl zrovna... teď si to nedávám. Ale vidím, že trošku vykoukala mu hlava. A já si počkám, teď tam mám vedle sebe je. Takže můžu je krásně oba dva zabít. Ovšem, oni můžou krásně zabít mě, takže se healnu. A až dokončím tady tu misi, tak budeme dále. Jenomže ještě jsem ji nedokončil. No, krásně, tady byl menší bug, že jsem to prosil sloup, ale to je v pohodě. A my jsme to zvládli, takže jdeme na další misi. Teda, ne misi, hru. Další hrou jsem si pro vás připravil Geometry Dash Meltdown, což je Geometry Dash 2 a jsou tady zatím asi jenom 3 levely, pokud nemám nejstarší verzi, tak tady jsou 3 levely. A je to o dost lepší. A nevím, proč udělali 2, proč to nepokračovali ty levely v 1 lepší třeba, ale já se vás ptát nemůžu. Ale jsou tu i hezký skiny a tak. A je to pěknější grafika, no. A jsou tu různé klíče přidali. No, je to prostě super. Ale ještě se tu nedají vyrábět mapy. A ještě není full verze tady té hry. Takže máme jenom tady ty verze. A jinak Geometry Dash je proslulá tím, že tam nejsou checkpointy v těch levelech a jsou těžší a těžší. A hodně se tam dá padat a jak jste třeba na 99% a spadnete, tak je všem jedno, že už jste mohli to dohrát. Prostě musíte jet od znova, protože checkpointy tady nejsou. A je to dost rage hra. Kamarád si kvůli tomu rozbil iPhone 6, kurňa, já už tady docela to failím. Ale je to prostě docela pěkná hra, známá, baví mě to. A 1 byla dost úspěšná, tam je to podle mě, až udělají víc levelů, tak bude ještě úspěšnější. Takže tak. Mě teda tady ta hra moc nadchla, protože jsou tady pěkné levely. Tam byl secret, tam byl schovaný. No, každopádně, tady to je pro tohle tu recenzi všechno. Tady jsem tady zrecenzoval 3 hry a mám z nich celkem dobrý pocit. Ty první Cookie Clickerovi bych dal 9 z 10, jelikož to může omrzet, ale jinak to je jednoduché a pěkné. To docela i zábavné tam klikat na tu sušenku a potom si víc dělat ty věci, aby si vydělával víc těch bodů, takže to je docela pěkná hra. Dále bych chtěl té druhé hře dát jenom 7 z 10. Mě to sice baví hodně, ale pro Blue Mobile je typické, že tam jsou prostě, že mohlo bys tam chodit. Měli by tam dát, aby se chodilo a měl by si tam volný pohyb. A mohl ses někde zakempit, kde chceš, jo.
třeba. Potom by se tam mělo dát, že by měli trošku snížit ty ceny těch zbraní a tak. A pro Glu Mobile je typické, že tam jsou hodně předražený, prostě hodně předražený ceny, aby si něco dokupoval. Takže a bez nich se to ani nedá pomalu dohrát. No, takže proto jenom 7 z 10. Ovšem tady tomu třetímu dávám 10 z 10, jelikož to je furt to známé Geometry Dash, jenomže je ještě trošku vylepšené. Geometry Dash bych dal, že jo, 10 z 10 a tomuhle taky 10 z 10, kdyby to šlo 11 z 10, ale já řeknu jenom 10 z 10. Takže tady to už je vážně všechno, už moc kecám. Doufám, že se vám tady to video líbilo, pokud ano, můžete se nechat like a napsat do komentářů, jaké hry bychom my, já nebo ostatní tady na kanále mohli natočit recenze na různé hry a určitě neváhejte dát like, pokud se vám to líbilo, a odběr, protože tady bude víc takových videí a zase to moc okecávám, takže prostě čau.